Ale klíčky, další díl, jak budu uklízet. Minule jsme natočili ode mě díl, jak uklízíme poličku, jak uklízíme stoleček, mám tam zase bodny a teďkom postýlku. Takže, tak asi by neměla být v tomto stavu, má být s vínem. Tak polštář dáme jinam. Tak. Hop, au. Jsou prázdniny, musí být nachlazena a jupí. Všechny polštáře tam jsem. Tam mám i zoubek, který jsem opasně jak se vytrhla. A jdeme dál. Bože, taky jde, a i když tady skoro nic není. Našla jsem tam to, co jsem tam minule neviděla. A to je tak na oči. Hop. Měla bych to mít připravené černobílé, ale když jsem dala jiný filtr, tak to mám úplně jinou barvou. Tak. Možná natočíme i další díl, to nevím, ale vypadá to tak. Že jo. Klíčku teď mám, kapibára už letí pryč. Tak. A teď nejdůležitější, dáme pryč deku. Hopla. Vypadá to tak. Tada. A i toto dáme pryč. Už tak může i král být. Tak nemůže. To by se zabil. Takže stop. Tak. A teď tam dáme peřinu a k tomu tam ještě dáme deku. Takže tyto deky ne, musím se polštáře. Asi první. Tak dám, počkej, tak. Musím to promasírovat. Skvělý. Jakou hračku si tam mám dát? Jako tuhle tu? Nebo tuhle tu? Já nevím, dám si asi tu první. Tak. Polštář nesmí chybět. Au. Tak, prostě nejvíc polštářů mám. A já na Montana. Tak, to sem. A to tam sem. Mám ještě vlka. To tam jako plišáč. Nebo ne. To tam sem. Tak. A konec videa. Tak čus.